Vítám vás u nového videa na kanále Zek. Tentokrát tu mám pro vás další díl ze série Top 5 zajímavostí, ve které mám pro vás tentokrát připravené doopravdy hodně prokleté věci. Určitě jste už někdy slyšeli o určitých telefonních číslech, které jsou svým způsobem zvláštní a zajímavá. Asi každý jako malý věřil na to, že pod číslem 666 se skrývá sám ďábel a že právě po vytočení tohoto čísla se dovoláte do samotného pekla. Podívejte se na další čísla, která jsou podobným způsobem na různých částech světa zajímavá a jsou považována za prokletá telefonní čísla. Pojďme si dát takovou lajkovou prokletou výzvu. Dostaneme pod video 2000 lajků? Já vám věřím, že to dokážeme. Scénář pro toto video vytvořil Tendy Top 5. Podívejte se na jeho kanál a také ho můžete podpořit odběrem. Páté místo 207 404 2604. Jedná se o propagaci filmu Carrie. Na konci traileru hororu Carrie se objevilo toto záhadné číslo. Lidé, kteří na něj zavolali, obdrželi tři zprávy do hlasové schránky. První zpráva vydávala odporné výkřiky, druhá děsivou melodii a třetí děsivý šepot. Krásný způsob propagace filmu, nemyslíte? Čtvrté místo 090 44 44. V Japonsku je toto číslo známé jako číslo Sadako. Sadako je u nás známá jako Samara z hororu Kruh. Pokud se rozhodnete číslo vytočit, uslyšíte prý na druhé straně děsivé zvuky. Stejně jako v kulturním hororu Kruh, zemřete do týdne během nějaké strašidelné nehody. Není náhodou, že tohle číslo bylo použito při propagaci výše zmíněného hororu. Třetí místo 666. Toto číslo asi všichni moc dobře známe a hodně lidí na něj věří. Ale v Americe se věří, že kdo na toto číslo zavolá, tak bude moci komunikovat se satanem. Druhé místo rudá čísla. V Pákistánu se lidé navzájem varují, aby nezvedali telefonní čísla, která se jim zobrazily červeně. Říká se, že to jsou prokletá telefonní čísla nebo také volání smrti. Zjevně pokud by tyto horory zvedly, slyšeli byste vysokofrekvenční signál, který by způsobil krvácení do mozku a okamžitou smrt. Byly hlášeny případy, kdy desítky lidí byly zabity tím, že zvedly tyto zlověstné hovory. První místo vytočení mrtvých. Lidé, kteří byli v 70. letech děti, tvrdili, že ve Velké Británii existuje záhadné číslo. Když byl hovor vyzván, uslyšíte hlas ženského hlasu, který znovu a znovu říkal: pomoz mi, Suzy umírá. Já vám mnohokrát děkuji za zhlédnutí tohoto videa až sem. Volali jste někdy na nějaké prokleté telefonní číslo? Like, odběr a sdílení měli se potěší a podpoří mě další tvorbě. Už jsme ale doopravdy na konci tohoto videa. Loučí se s vámi Zek. Čau čau.